Mezi českými kickboxery startoval i teprve 17-letý nedávný profesionální mistr světa v semikontaktu ve váze do 57 kilo Vojtěch Kotrba z Mostu. I on bere vánoční turnaj jako zajímavou konfrontaci na konci roku. To, že se nevyplácí přistupovat k turnajovému zápasu vlažně, ukázal Chorvat Grenčir. Toho Kotrba složil kopem do stehna už po 10 vteřinách zápasu. Ano, bylo to moc rychlý, vlastně v podstatě soupeř si naskočil na můj kop sotočky a nešťastně to chytil do stehna, ale rozdejchal to, ale pak došlo k nějakým výměnám, ručním ke technikám a já jsem v podstatě ho zasáhl do obličeje a byl to prostě konečná technika, kdy on odstoupil na žádost doktora. Mistrovství Evropy nebo světa.